Ahoj lidi a budeme hrát ETG. Já tu hru mám moc ráda a věřím, že ji taky znáte. A teďka nebudeme dělat cross country. Už jsem trochu hrála, protože to cross country je teď nový. Takže super, jdu na mý oblíbený kobalce, nebo hřebce, ty si nejsem jistý. Jo, je to moje oblíbený, já nevím, co to je. Jo, co jsem prostě já. Takže jako... No a už jsem to jako jela a prostě vždycky jsem zastala před tou poslední, no. Takže je super. Takže, a jedeme. Pořádně pobídnu. Já vždycky chválím po každém skoku, protože já se bojím, že ten kůň se prostě najednou unaví. A vždycky se mi unavila před tou poslední překážkou. Takže já jí dám teď chvilku voda, trošičku. Že jo. Tak. A zase nemůže být úplně mega dlouhý, že jo. Jenom potřebuju, aby mi prostě vždycky úplně nasprintila před překážkou a pak je ten, jako pak jdem třeba chvilku dobrý, jako. Ale jako pobídnu, aby. Takhle a před tou poslední, tou největší, to pobídnu. Ty kokos. Ne, minus 4 body, tak to je super. Proč jsem teď maskla, jak neživý. Já fakt nevím, já jsem úplně... A schválně mi napište, jestli máte taky tuhle kobylku ve svém ETG. Jestli to teda hrajete. Ale úplně nejhorší, jako... Tenhle most, já se vždycky tu zastavím. No, to říkám. Naštěstí za tohle zastavování nejsou minusové body. Takže, já jsem to. Tak ale. A schválně mi napište, jestli to, jak daleko už jste v tom cross country, nebo jestli vůbec víte, že je to cross country. Takže... No ne, fakt, jako dneska jsem já to hraju každý den a to dneska jsem koukala, tyjo. Co se stalo za... Jsem koukala, no tak to jsem zvědavá, no. Protože nová sezona to fakt nebyla, protože to končí až za 7 dní, no tak to je fakt super, no. Tak to se mi fakt povedlo, jako dneska. Teďko, jako, Dobrý, no. Takže úplně sprintíme. No, 15 sekund, no tak to budeme mít ještě za čas. To asi nestihnu, hele. Ale jako poslední překáž, ne, 5 sekund. 3 sekundy, ne, to nestíhám. Nestíhám. Už mám, jdu se mi body, jupi. Aha, a teď to skočila úplně bez problémů. No tak to je super, no. Tak to zkusíme. Ještě jednou a snad už se mi to povede. Takže jdeme znova. Yes, 3000. Hobbit. No. Já chci hrozně tu čebračku. Mně se hrozně líbí a já žádnou zatím čebračku nemám. Já jsem prostě nevím, jak získat rychlejší ty coiny, jako ty jsou hrozně drahý, jako 2000, asi 500 za 1000, asi 300 něco těch coinů, to je úplně, víte co? To je blbý. Tak, když bude taká svá celou dobu, tak na tu poslední se můžeme rozsprintit, že jo. Poslední rovinku. To je nejhorší. Ale hra za dlouho.
Takže když to teď dám bez zastavení, tak by to mohlo být dobrý. Víte co? Že moje jakože druhá kobyla, to už vím, že byla kobyla, tak ona má takovou mega dobrý jako ježdění, se na ní dobře jezdí, protože ona jako sama zrychluje, ale jako když jí máte na jízdárně, tak je docela blbý, jako trénujete pořádný klus, že jo, a se vám rozcvála. Jo, to taky jde, jako, aby vám tak sám zpomalil, že jo. Aby vykopal třeba, když se bojí moc, tak už začne potom se zvedat, a když vykopne, tak... No, teď se zase zastavím, nebo ne. Jestli ne, tak jsem profík. Tu kukos, no tak to jsem profík, Jsem to fakt dala, to je hustý. Hustý. Dobrý, to jsem taky dal. Teď máme 0 trestných bodů, tak je to dobrý, ale. No za chvíli bude to poslední, že? Nebo za chvíli ještě úplně chvíle ne, ale když tak se omlouvám, kdyby mě chvilku nebylo slyšet, tam mám úplně plný nos, protože máme rýmu, jo, takže super. Oh no, ach jo, to snad v životě nedám. No. To je hrozně těžký tahle dráha a já chci natisk. Tak a teď to úplně rozbombíme, abych to stihla. 20 sekund, ne. Tak to nevím, no to jsem zase jako projela úplně. Ty jo. To bych možná dala, hele. Ale budu to mít jen tak. Ne, nedám. O pár setin. Tak to je super. 5 stresných bodů. No to je dokonce 5,6, takže skoro 6 stresných bodů. Ale já to musím dát, já to chci dát. Ne, že to musím, ale já to chci dát. Takže jako nemusím, ale chci, no. To je ale jako, proč to je tak drahý, jako ty gold pásy a tak silver pásy? Jako nepřijde vám to? Je docela jo, protože ty coiny se hrozně špatně získávají. A škoda, že to nejsou třeba jako drezurní závady, jako. Jako to je škoda. Tak a teď to zkusím. A no. Takže tak. A schválně mi napište, jestli chcete víc takovýhle videí z ETG. A nebo třeba z jiný jako hry, já si ji klidně pro vás nainstaluji. Jo, fakt mi pište úplně jakýkoliv hry. Ale ať to nejsou jako prostě koňský hry, chápete, že jo? Jakýkoliv jako koňský hry. Vím, že to není úplně jako šlaj, ale je teď zima a já vydám až potom vánoční speciál a ten vyjde asi na Vánoce nebo tak nějak. Už mám natočený. Aha. Takže tak, no. Tak mi pak schválně napište jako. Jestli se těšíte víc. Jestli vás víc bude bavit nějaký ten prostě z toho šlajk, nebo jestli vás víc baví takovýhle hry, tak já bych klidně pro vás tenhle kanál přejmenovala. Ne, já jsem viděla, že se tam zastavíme, já jsem to prostě nevybrala, tu zatáčku. Zase ne. Tak a jedem. Něco se děje.
Proč? Proč mi to děláš? Jo, škoda. Ale to zvládnu. Doufám. Mně se hrozně líbí to ETG, protože jako takové to jenom je prostě škoda, že se tam nedá dělat práce ze země, jako to by bylo hrozně dobrý, jako práce ze země, jako Já až by šlo třeba ty koně i vodit nebo čistit, jako chápete, že prostě jenom si jdete, kliknete na ježdění a už toho koně máte nasedlenýho, že jako ani jako bez sedla tady jde jezdit, jo. Ono to jde, ale prostě musíte to celý jako nějak dělat a to je docela těžký. Tak a teď to budeme muset rozbombit. 28 sekund, tak to zvládnu tam dát. Trošku si to zkrátíme. Ale to zvládnu. Jo, máme to. Ježiš, to je super pocit. Yes, konečně. To je super. A konečně se nám otevřela tahle ta 105 až 115. No to nemá to sílu. Jakože prostě se na to necítí. No tak to je super. Ach jo. No. Ani jako když jdu semka, tak já už jsem tady u 100 až 120 cm. Ale se taky na to necítí. Ach jo. Takže tak. A ukážu vám ještě moje koníky, jo. Teďka mám dvě kobylky na mateřský. Meginku, ona nejde vidět, ale to je prostě, já vám ji tako ukážu aspoň. Jo, to je Maggie prostě, ten nejlepší koníček. To byl můj první kůň, takže jsem si ji sestavila já, tu úplně nekoupíte, hehe. Pak tu mám koralínu. A ta zrychluje. Jako. Pak tu mám tuhletu, to mám valnost. Tu dám k vajetku. A tu vám taky takhle můžu ukázat. To je dcera Koralíny a Maggie. Takže tak, no. A pak tu mám ještě Avalonu. Spíš. A jo, prostě takový. Jo, geny. Takovýhle. Takže jo. Takže kdyby vás takovýhle videa bavily, tak bych byla ráda, abyste mi to dali vědět, třeba do komentářů. Vlastně jinak mi to dát vědět nemůžete. Takže super. A příště si koupíme asi novýho koníka. Takže to je hezká. A proč jsou nejhezčí prostě koně za ty drahý koně? To je prostě vždycky to je hrozně podobný. Je? No, ne, na ty koně. Ach jo. Tady jsou jenom dva jako za peníze. No, tak to je super. A to je hezký. Tak mi schválně napište, jestli vás to bavilo a uvidíme se asi u dalšího videa. Takže čau.